Poruchami krvetvorby. Více informací najdete na webu okapkulepšihokej.cz. Tu správnou porci hokejové zábavy přináší partner správné výhody. Flant. Na bojovníky i mimo led. Tady vidíme skvěle mířený pokus, který zapadl přesně pod víko. Nádherný hokejový moment. Kvalitní souhru nejen na ledě přeje Generali Česká pojišťovna. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Hezký podvečer ze západu České republiky a všechny hokejové fanoušky zdraví Radek Macháček. Včera si předehráli zápas 53. kola Zlína s Kladnem. Zlína v posledních vteřinách zápasu urval vítězství za 3 body. No a Vítkovice s Třincem, ti zápas 53. kola hráli už v prosinci, no a dnes se hraje zbytek tady v Plzni. Domácí Indiáni hostí Litvínov, o kterém bychom mohli říct, že je aktuálně skutečně bez formy. Pokud se podíváme na tabulkové postavení obou dnešních soupeřů, tak Plzeň najdeme na 4. po 2 body méně. No a Litvínov najdeme na 13. pozici. A Litvínov může být rád, že Kladno včera ve Zlíně prohrálo, protože pokud by Rytíři dokázali včera zvítězit, tak by Litvínov odsunuli na 14. pozici. Ale vidíte, že Litvínov má o 2 zápasy odehrán méně než kladenčtí Rytíři, kteří ale Chemikům skutečně, jak se říká, dýchají na záda. Takže Litvínov určitě dnes potřebuje zabrat jako sůl, pořád nemá nic jistého a určitě by nerad spadl do těch barážových bojů. Pojďme omrknout soupisky, v jakých oba dnešní soupeři nastoupí. Tady je soupiska domácího celku, tedy Indiánů z Plzně. V posledních zápasech má výbornou formu Dominik Pavlát a platí to i po tom, co Plzeň prohrála na ledě Sparty v úterý. I v tomhle zápase Dominik Pavlát vytáhl několik parádních zákroků, takže dnes dostane znovu šanci od začátku. Miroslav Svoboda opět na lavice náhradníků, obránci Jakub Kindl, Vladimír Kremáček, Vojtěch Budík, Dominik Graňák, David Kvasnička, Jakub Hamšík, 19-letý obránce, který vyhlíží svůj první extraligový start, a Lukáš Kaňák. Útočníci Gustav Torel, Filip Suchý, Jan Dufek, Martin Lank, Michal Bulíř, Sebastian Malát, Jan Schleiss, Tomáš Mertl, Filip Přikryl, Petr Kolítek, Marcel a Ludvík Blomstrand. Trenérské duo plzeňských Indiánů je Václav Baďouček a Miloš Říha. No a jak vypadá soupiska Litvínova? Jakub Neužil dnes dostane šanci chytat od začátku. Denis Godla připravený jako náhradník. Obránci Patrik Demel, Daniel Kolář, Jan Strejček, Matěj Stříteský, Marek Hrbas, Denis Zeman, Aaron Irving. Útočníci Pavel Zikmund, Andrej Kudrna, František Gerhard, Petr Straka, Patrik Zdráhal, Viktor Hýbl, Martin Havelka, Jiří Fronk, Matěj Chalupa, Giorgio Estefan, Matuš Sukel a Richard Jarůšek. Hlavním koučem litvínovské Vervy je Vladimír Růžička. No a útočník Vervy Viktor Hýbl dnes bude útočit na 900 bodů v české nejvyšší soutěži, tak uvidíme, zda se mu to povede. Dáme si ještě před začátkem tohoto zápasu rychlý reklamní break a za malý okamžik si představíme také rozhodčí. Do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů.
podíváme na jedno z hlavních sudích. Daniel Pražák a Jakub Šindel budou dnes dohlížet jako hlavní arbitři na dnešní zápas. Tomáš Gerát a Vít Lederer potom připraveni na čarách. Jinak Plzni nadále chybí Petr Čerešňák, který nakonec dnes neúspěšně bojoval se Slováky a v semifinále olympijského turnaje. Zranění jsou dlouhodobě samozřejmě David Jiříček, mimo hru je také Viktor Lang, no a dnes plzeňští nemají k dispozici ani Jana Holého, proto tedy připravený zaskočit 19-letý Jakub Hamšík. No a v útoku Plzně chybí stále Martin Džerkals, který byl také na olympijském turnaji s Lotyšskem, a chybí také Pavel Musil. Litvínov postrádá také lotyšského reprezentanta Balinskise a chybí i Baláš nebo Lukeš. Tolik tedy pohled na marotku obou týmů nebo na absence. No a pojďme si ještě říci, že oba dva týmy v tom předcházejícím zápase prohráli se Spartou. Litvínov tenhle týden nehrál, takže ta porážka se Spartou 0-5 je z minulého týdne. No a v úterý plzeňská Škodovka prohrála právě na ledě Sparty 3-5. Plzeň vedla v Foutu aréně 3-1, ale nakonec odjela bez bodu. Spartané dokázali otočit vývoj zápasu. Dvěma góly se na tom podílel nejlepší střelec soutěže Filip Klapík, který tak vyšel vítězně z toho duelu dvou nejlepších střelců Tipsport Extraligy. Proti sobě měl Michala Bulíře, který dnes v plzeňské sestavě nechybí. Takže zatímco tedy Plzeň v úterý prohrál se Spartou 3-5 po velkém boji, tak Litvínov doma padl se Spartou naprosto jednoznačně 0-5. Litvínov se, jak se říká, vůbec nečapl. A jak jsem říkal, litvínovští jsou skutečně v krizi. Verva má z předchozích 12 zápasů jen 5 bodů. A Litvínov se samozřejmě musí dívat pod sebe na Kladno, které chytlo výbornou formu a boduje. Takže Chemici se musí ještě strachovat, aby nehráli baráž, to už jsem zmiňoval. Ale pokud se podíváme na vzájemnou bilanci těchto dvou týmů z letošního ročníku Tipsport Extraligy, tak dva zápasy vyhrál Litvínov a jenom jednou se radovali plzeňští Indiáni. Přikryl, hledal Bulíře, ta přihrávka nebyla úplně přesná. Ale Bulíř ještě může zabojovat o kotouč na zadní mantinelu, protože to byl Strejček, který ho trefil do holených chráničů. Jakub Kindl vypálil tohle šance na dorážku a je tady první gól, který dává Filip Suchý. Filip Suchý se v úterý na Spartě blízkl dvěma góly, včetně nádherného gólu po skvělém solu ve vlastním oslabení. A Filip Suchý navazuje na tenhle zápas, ve kterém skoroval dvakrát. A dnes otevírá skore tohoto utkání. Jakub Kindl vypálil, Jakub neužil, jenom vyrazil a Filip Suchý tam zůstal absolutně nepokrytý. Měl spoustu času na to, aby obkroužil litvínovského golmana a zasunul kotouč do odkryté branky. Ano, úplně sám tam byl před litvínovskou brankou Filip Suchý. No a pro Filipa Suchého je to jubilejní 10. gól v sezóně. Vypadá to, že Filip Suchý v těch posledních zápasech nabírá výbornou formu. Plzeňští tedy velice rychle otevírají skóre tohoto zápasu. Tohle je Patrik Zdráhal, který se zkouší probít neúspěšně. Sražená rána. Patrik Zdráhal, druhý nejproduktivnější litvínovský hráč. Lepší je pouze Giorgio Estefan, který nashromáždil 39 kanadských bodů. Patrik Zdráhal 35, ale Patrik Zdráhal odehrál o 8 zápasů méně než Giorgio Estefan. Pozor teď na Kudrnu. Andrej Kudrna, ten umí vypálit z levé strany. Také vystřel, ale Pavlát v pohodě kryje. Souboj je kotouč uhrazení, litvínovští se drží na puku. Andrej Kudrna odvedl dobrou práci. Ještě Fronk si jde pro puk. Dotíral na něj Gustav Torel, který nakonec získal ten volný kotouč. Dufek
Jinak oba dva týmy udělali změny v útočných formacích po těch nepovedených předchozích zápasech. Pokud se podíváme na složení a útoku, tak Plzeň dnes v prvním útoku Blomstrand, Kodítek, Schleiss, potom Suchý, Bulíš, Přikryl. Tenhle útok se nezměnil. Dále potom Malát, Mertl, Lang a Marcel, Gustav Torel a Dufek. A také Litvínov hýbal s těmi útočnými formacemi. Dnes první útok ve složení Sukel, Estefan, Zdráhal. Druhá útočná formace Straka, Gerhard, Jarušek. Třetí útok Kudrna, Frong, Chalupa. Potom Zikmund, Viktor Hýbl a Havelka. Viktor Hýbl tedy jako kapitán dnes až ve čtvrté útočné formaci Litvínova. A jak už jsem říkal, Viktor Hýbl dnes útočí na 900 bodů nazbíraných v české nejvyšší soutěži. Chybí mu jen jediný bod. Aktuálně má 899 kanadských bodů za 402 gólů a 497 asistencí. Pokud by dnes Viktor Hýbl bodoval, tak jako třetí hráč extraligy překoná nebo dosáhne na tu hranici 900 bodů. Zatím ji přesáhli pouze Richard Král 901 bodů a rekordman Petr Leška 909 bodů. Tady je Sukel, ale ta rána byla slabá. Trefil jenom dobře postaveného Michala Bulíře, který vypomohl s bráněním. Sukel si udělal ještě jeden oblouk ke své bráně. A už se nabízí ve středním pásmu, dobře posunul na Giorgio Estefana. Ale teď už se kotouč k Sukelovi nedostal, ještě nahození od modré čáry v podání Patrika Těmla. A dopředu může jít Filip Suchý, zastavený ve středním pásmu. Zdráhal úplně ideálně, nespracoval těžkou přihrávku. Demel, Straka, který do Litvínova přišel právě z Plzně, ten má samozřejmě obrovskou motivaci se tady ukázat, zná tady každičký kousek ledové plochy. Hrbas. Tady bude Kaňák. Jelky kotouči nejblíž. Denise Mán, napadá ho Sebastian Malát. Jarušek zkouší procedit ten kotouč přes brusle Filipa Suchého. Nepovedlo se mu to a hosté musí s kotoučem až za vlastní branku. Petr Straka. Ale nedostal kotouč do středního pásma. Dobře tam bojuje Martin Lang. Malát. Před něj se postavil Hrbas. Ještě Martin Lang. Před brankou je postavený Mertl. Tady je Kvasnička, který může vypálit. Nepřesná rána. Kaňák. Jeho další nahození, ten kotouč byl tečovaný, ještě Mertl obkroužil litvínovskou branku. Teď jsou domácí výrazně lepší, litvínovští nevědí, kam dřív skočit. Malát. Nakonec trefil Hrbase, ale kotouč mají stále na hokejkách domácí hokejste. Mertl předává Malátovi, ta předávka nebyla úplně ideální. Ale kotouč sbírá Martin Lang. Až teď se Litvínov osvobozuje a posílá kotouč do středního pásma. Litvínovští potřebují vystřídat. Dlouho se bránili. To bylo pro ně hodně nepříjemné. Vlasnička přenechává kotouč Dufkovi. Dufek. Irving posílá kotouč na druhou stranu, kde byl připravený Kudrna. Tomu ale puk přeskočil čepel hokejky. A tady je Graňák. A znovu Plzeň aktivní v útočném pásmu. Litvínov má velikánské problémy s rozehrávkou. Stříteský. Kudrna. Gustav Torel bleskově vrací kotouč znovu do obraného pásma Litvínova. Teď se tam litvínovským trochu motala hokejka při rozehrávce. A tohle je odpískaný offside.
Po něm si dáme první komerční break přímo v zápase. Skvělé zážitky na cestách a tento pořad vám přináší Benzina Orlen, člen skupiny Orlen. Společně na cestě vpřed. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. No, teď na světelné obrazovce tady a v Longspeed.cz aréně byla fotka Jakuba Kindla, který dnes za Plzeň hraje stý zápas v Tipsport Extralize. Jakub Kindl nosí na svém dresu kapitánské C-čko. Takže teď je u kotouče, pro něj dnes tedy jubilejní zápas a určitě by ho rád ozdobil vítězstvím. Korítek dobře napadá Viktora Hýbla. Zdráhal zastavený na mantinelu. Tam byla drobná potyčka před brankou, ale rozhodčí vylučovat nebude. Vepři tam byli Schleiss a Kolář. Blomstrand. Blomstrand nahodil na Jakuba Neužila, který přišel na výpomoc do Litvínova z pražské Sparty. Nemel vyváží kotouč. Stále Patrik. Získává kotouč. A Bulířovi vysekl hokejku Fronk a půjde na trestnou lavici. Budeme sledovat tedy první přesilovku v tomhle zápase. Plzně jsou pouze oceláři Střince. No a Plzeň má i nejlepší tovali a při přesilovce. Tady znovu Michal Bulíř, připravený na ránu z první Zlínu tady na domácím ledě. Nasypal hat-trick právě z podobné pozice. Dvakrát střílel přesně v přesilové hře. A jednou také z téhle pozice při hře 5-5. Bylo to minulý pátek v souboji se Zlínem. Tahle rána nebyla úplně přesná. Michal Bulíř právě v úterý naskakoval proti Filipu Chlapíkovi. Oba dva měli na svém kontě 26 nastřílených gólů. Michal Bulíř se neprosadil, zatímco Filip Chlapík dal dva góly, takže Filip Chlapík v tomhle souboji dvou nejlepších střelců Michalu Bulířovi utekl. Plzeňští zůstávají ve stejném složení na přesilovce. Gustav Torel, Michal Bulíř ze vzduchu sklepl kotouč. Ale nakonec domácí neutrželi útočné pásmo a pozor, rozhodčí ukazuje podražení a bude se vylučovat i na druhé straně. Tomáš Mertl odchází na trestnou lavici a samozřejmě je po plzeňské přesilovce. Budeme sledovat tedy teď hru 4-4. Po minutě a 9 vteřinách se potom dostanou na přesilovku i hosté. Tady jste viděli ten nedovolený zákrok Tomáše Mertla, hokejka mezi nohama, jasné podražení, tady není co řešit. V
Vínovská přesilovka. Je ale třetí nejslabší v soutěži. To je jedna z věcí, která hodně pálí Chemiky. Nevyužité přesilové hry. To je velký problém v celé sezóně, i proto Litvínov dává málo gólů, i proto je až v těch spodních patrech tabulky na 13. pozici. Zdráhal. Dokázal se prosmíknout podle levého mantinelu, stále Zdráhal. Tady byl úplně volný Giorgio Estefan, ale podle mého názoru dlouho čekal na ten kotouč. Jakub Kindl. Při hře 4-4 zatím o něco lepší Litvínov. Jakub Kindl. Nabízí se mu Vojtěch Budík. Nedokázal ten kotouč prostrčit na Filipa Suchého. Tady je Andrej Kudrna. Dobrá klička, Andrej Kudrna už je před Dominikem Pavlátem, ale to zakončení se mu nepovedlo. Kudrna se trochu ohlédl za rozhodčím, podle mého názoru se dožadoval vyloučení za nějakou sekeru. Hosté jsou v plném počtu a začíná jich zkrácená přesilovka. Mají k dispozici v tuhle chvíli 36 sekund. Litvínov v přesilovkách nastřílel jenom 25 gólů. Využití něco málo přes 16%. Skutečně slabá čísla. A teď litvínovští stojí proti nejlepšímu oslabení v soutěži. Hrbas. Hrbas posunuje doprava na Arona Irvinga, teď na hození a Dominik Pavlát má kotouč pod svojí kontrolou. Ještě mu tam slonil Jiří Fronk, ale Dominik Pavlát se nenechal rozhodit. Dominik Pavlát, říkal jsem také, že má vynikající formu. V úterý a na Spartě dostal sice 4 góly, ale předtím vychytal 2 nuly. Proti Olomouci inkasoval pouze jednou a 2 minuty a 13 vteřin ho dělili od další vychytané nuly v zápase na ledě Třince, kde plzeňští vyhráli 1-0, ale Dominik Pavlát musel kvůli poškozené masce na chviličku na střídačku, takže nemohl odchytat celý zápas a tím se mu nemohla připsat další vychytaná nula. I domácí jsou v plném počtu, tu zkrácenou přesilovku litvínovští nevyužili, pokračuje se 5-5. Marek Hrbas nemá, komu by přihrál. Hledal Patrika Zdráhala ve středním pásmu, ten byl pokrytý. Nebude to zakázané uvolnění. No a bude se znovu vylučovat a na trestnou lavici půjde opět Tomáš Mertl, který před malou chvílí opustil. Jeho hokejka se dostala pod nohy litvínovského hráče. Ano, takže další podražení. A Tomáš Mertl se bude znovu dívat na to, jak se jeho spoluhráči budou bránit. Byl to Giorgio Estefan, který se tam nechtěl nechat odtlačit od kotouče. Takže teď už plnohodnotná přesilovka Litvínova. Teď už samozřejmě litvínovští mohou pomýšlet na zajímavější plány v téhle početní výhodě. Dokonce se dostávají i na kotouč po vazování. Stříteský. Tohle byla rána, ještě dorážka. Pavlát fantasticky se stačil přesunout. Tak, to byl neskutečný zákrok, kdy tam vychytal Fronka. Teď pozor, tady je Kudítek. Ještě mu najíždí Šlajs. Kudítek vypálil a neužil také kryje. A Šlajs si to tam zase vyřizuje, myslím, že s Fronkem. Jan Šlajs, ten je, dalo by se říct, pro každou ránu navíc. Nebojí se žádné strkanice, ale podívejte se na to, tady byla odkrytá branka. Těžko říct, zda ten kotouč mířil do brány, každopádně Dominik Pavlát fantasticky pravým betonem zastavil ten puk. Tady to vypadalo, že skutečně puk šel do brány. A na druhé straně Kulítek takhle vypálil a vystrašil Jakuba Neužila. No, v úterý Plzeň dokázala dát v oslabení gól. Prosadil se Filip Suchý.
po nádherné individuální akci, kdy projel přes celé kluziště a povedl se mu parádní blafák do backendu. Tady ještě ta drobná strkanice. A Filip Suchý tedy po tom svém parádním solu zakončoval po vedeném blafáku do backendu za záda Matěje Machovského. Tady je Petr Straka, Harbás. Vyměnil si kotouče s Dráhalem, teď už je na kotouči Aaron Irving a už se přesunul sem na levou stranu, odkud umí vypálit z jedničky hodně tvrdě. Giorgio Estefan a Irving. Chvíli musel ten kotouč zpracovávat a Dominik Pavlát už se dostal do toho správného brankářského postavení. Aaron Irving to teď nedostal na ránu z první. Podívejme se na to ještě jednou. Chvíli to trvalo. Dominik Pavlát už byl připravený a nakonec ten kotouč šikovně vyrazil. Jakmile se golman stihne přesunout a je v tom správném postavení, střílející hráč má samozřejmě hrozně těžkou pozici. Irving zdráhal. Pátky na Irvinga, Hrbas. Tady je Giorgio Estefan a pozor, teď Patrika Zdráhala je vyrovnáno, 1-1, využitá přesilovka. 26. gól Litvínova v početní výhodě v letošní sezóně. Tak litvínovští, pokud dnes chtěli uspět, tak jednou z věcí, kterou chtěli zlepšit, byly přesilové hry a tahle přesilovka, kterou měli k dispozici, končí gólem. A je to Patrik Zdráhal, který tedy tečoval to nahození Georgia Estefana, spolupráce dvou nejlepších litvínovských střelců. A Patrik Zdráhal dává svůj 17. gól a dostává se v té tabulce střelců Litvínova právě před nahrávajícího Georgia Estefana. Ten má na svém kontě 16 gólů. Takže Litvínov trestá ten nedovolený zákrok Tomáše Mertla. Teď ale pozor na Graňáka, který ještě vylepšoval pozici pro Martina Langa, ale ten dostal kotouč na brusle, nemohl vypálit první Graňák. Další tečovaný kotouč, ještě Mertl z otočky a bude se znovu vylučovat. Po další komerční přestávce budeme sledovat přesilovou hru plzeňských Indiánů. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Denis Zeman dostal dvouminutový trest za hákování a v závěru první třetiny budou mít k dispozici další přesilovku. Plzeňští ta první nemohla být celá, protože Tomáš Mertl dostal také dvouminutový trest, takže Plzeň nemohla využít celé dvě minuty. Teď je tu další nabídka. A plzeňští mají znovu možnost dostat se opět do vedení. Připravená je tam ta první přesilovková formace, ve které je i Michal Bulíř, který teď vypálil. Jakub Neužil dokázal betony k sobě sklapnout včas. Michal Bulíř po tom hat-triku v zápase se Zlínem říkal, že zjednodušil zakončení, že dřív hodně vymýšlel, teď se snaží víc střílet. A přesně to teď Michal Bulíř ukázal. Je
jiným obráncem téhle přeskylovkové eskadry Plzně je Lukáš Kaňák. Bomstran dobře na modré čáře, Bulíř. Kaňák zpátky na Bulíře a Blomstrand může teď zamířit a dává gól. Ludvík Blomstrand ukazuje, že tuhle střelu zápěstí má famózní. I Plzeň využívá přesilovku. Indiánům stačilo 22 vteřin. Ludvík Blomstrand dává jubilejní 20. gól v sezóně. Potvrzuje pozici druhého nejlepšího střelce v Plzně. Lepší je pouze Michal Bulíř, 26 zásahy. Ludvík Blomstrand, který prodloužil smlouvu v Plzni, měl dostatek času na to, aby si ten kotouč srovnal na hokejce, podíval se, kde je místečko a vypálil naprosto dokonale. Tohle je velká přednost Ludvíka Blomstranda, tahle střela. Rychlý švih, rychlé zápěstí, trefeno krásně pod horní tyčku. Jakub Neužil byl bez šance. Plzeň tedy také využívá přesilovou hru a znovu jde do vedení. No, tohle bylo na hraně. Myslím, že to byl strejček, který tam postrčil Martina Langa. No a Martin Lang si to nenechal líbit. Ohnal se po strejčkovi, udeřil ho do obliče a dostane dvouminutový trest za hrubost. Zbytečný faul Martina Langa. Další přesilovka pro Litvínov a znovu možnost samozřejmě skórovat. Hráči se teď dívali na ten gól Ludvíka Blomstranda, nikoliv na ten nedovolený zákrok Martina Langa. Tak se na to podívejme ještě jednou. Martin Lang tady vlastně oplácel takovéto postrčení ze zadu, najel do strejčka, to bylo všechno v pohodě, ale pak tam přidal ránu do obličeje a to už se rozhodčím nelíbilo. Teď pozor na Aarona Irvinga a jeho ránu z první. Dominik Pavlát měl dobře zahřátou svoji lapačku. Ale tohle Aaron Irving zvládá také skvěle. Tak jak Ludvík Blomstrand umí vypálit tím zápěstím, Aaron Irving umí takhle z jedničky střílet. Teď to měl dobře otevřené, dobře to dostal na střelu z první, ale Dominik Pavlát výborně viděl, neměl problém. Irving dokázal i v kleče hrát s kotoučem a díky tomu Litvínovští ještě drží útočné pásmo. Hrbas. Na druhé straně je volno pro Giorgio Estefana. Patrik Zdráhal. Žabka na Marka Hrbase, který nahazuje. To byla nabídka na teč pro Petra Straku. A teď Vojtěch Budík může odpálit kotouč až za Litvínovskou branku. Přesilovka ale žluto-černých samozřejmě pokračuje. Patrik Zdráhal, otevřel se mu prostor. V pohodě zavezl kotouč do útočného pásma, tam ale o něj přišel Giorgio Estefan. Hrbas. Ale Marek Hrbas, Andrej Kudrna. Andrej Kudrna to vzal středem, dostal se i do zakončení, netrefil plzeňskou branku. Pavlát nemusel zasahovat a teď Dominik Pavlát raději schová ten kotouč u svého betonu. Byl to nepříjemný odraz. Dominik Pavlát neměl úplně jasno, jestli tam někdo není ve žlutém dresu, kdo by mohl dorážet, takže raději a přerušuje hru. 45 vteřin a se domácí ještě budou bránit té žluto-černé přesilovce. Do konce první třetiny 4 minuty a 11 sekund. Viktor Hybl připravený na vhazování proti Petru Kolítkovi. Rozhodčí ještě upravuje postavení hráčů na vhazování. Všechno v pořádku, kdo se dostane na kotouč, je to nakonec Petr Kolítek, který postupuje dopředu. Posílá dopředu Jana Schleise, toho ale zastavil Stříteský, který tam utěsnil prostor u mantinelu. Stříteský také tady zná samozřejmě každičký kousek ledové plochy, protože za plzeňské barvy hrával.
To už má Vojtěch Budík. A pozor, tady je Schleiss, který tam odvádí spoustu zajímavé práce v útočném pásmu. Poslední vteřinky litvínovské přesilovky. Tady bude Vojtěch Budík a okamžitě se Martin Lang zapojuje do útočení. Nakonec se píská offside. Martin Lang postupoval do útočného pásma pozadu. A rozhodčí ho zastavili. Ale domácí se teď ubránili. Martin Lang určitě čekal, že ten kotouč dostane dřív, kde bude moc rychleji postupovat dopředu, ale chvíli to trvalo a pak už to bylo takové krkolomné. Kremláček. Dobrou práci teď odvedl Mertl. Žabka Patrika Demlada o středního pásma a už je tady zase Martin Lang. Vlasnička nahazoval na branku, to už končí, je v rohu kluziště. Rád. Už je na ledě dlouho, takže jenom odevzdává kotouč, Kvasnička. Kaňák ztratil kotouč. Nakonec je to Filip Suchý, který získal puk, ale nedaří se teď domácím dostat kotouč z vlastního obraného pásma. Povede se to asi až teď Mertlovi, ano. A tohle bude nakonec, tak ne, rozhodčí signalizovali zakázané uvolnění, pak ho zrušili. Giorgio Estefan prohodil tam kotouč mezi nohama Michala Bulíře, postupoval rychle na branku, ale přesto se ten přechod útočné modré litvínovským nepovedl a rozhodčí pískají další offside minutu a 45 sekund před koncem první třetiny. Za stavu 2-1 pro domácí. Pokud se podíváme na ty vzájemné zápasy, tak první duel se hrál Litvínovi a plzeňští tam vyhráli 5-2. Góly dávali za Plzeň Jerkals, Matyáš Kantner, znovu Jerkals, Schleiss a Blomstrand. No ale pak dva zápasy vyhráli litvínovští. Nejprve tady v plzeňské Lotspeed CZ aréně 4-3. Po trechvách Chalupy, Zdráhala, Zikmunta a další brance Zdráhala. Patrik Zdráhal tedy v tomhle utkání zapsal dva góly. No a ten poslední vzájemný zápas se hrál znovu v Litvínově a Chemici vyhráli 4-3 po prodloužení. V 62. minutě rozhodl Andrej Kudrna o zisku bodu navíc pro Litvínov. Jakub Neužil neudržel kotouč, ale nebyl tam nikdo v modrém, kdo by dorážel. Puxy naopak vzali hosté, byl to Fronk, který ho vyvezl. Litvínovská branka tedy v ohrožení nebyla. Už nám běží poslední minutka první třetiny. Dominik Pavlát vypomáhá s rozehrávkou. A Budík musí zabrat. Byl u kotouče jako první a posunul ho do středního pásma. Kremláček, tady bude Blomstrand a kolem sebe nemá nikoho ve žlutém dresu. Schleiss. Kolítek si dělá prostor. Opřel se tam do Gerháta, ale nakonec to byl on, kdo skončil na ledové ploše. No, zajímavá rána Kremláčka od modré čáry. Graňák je posledním hráčem, který se dotkne kotouče v první třetině. Ta nám nabídla hned tři góly. Dva dali domácí, jednou se dokázali prosadit hosté, dvě branky padly v přesilových hrách. Pojďme omrknout zajímavé momenty.
první třetiny. Tohle byla rána Jakuba Kindla a naprosto nepokrytý Filip Suchý před litvínovskou brankou. Už ve druhé minutě šli domácí do vedení. Filip Suchý dal svůj jubilejní 10. gol v sezóně. Podívejte se, kolik tam dostal Filip Suchý prostoru na to, aby objel Jakuba Neužila. Tohle bude příležitost pro Andreje Kudrnu. Krásné solo, ale nepřesná střela. Tady ale dostal ránu přes rukavice. Proto se tam Andrej Kudrna zlobil. Pak fantastický zákrok vytáhl Dominik Pavlát proti dorážejícímu Jiřímu Fronkovi. Podívejte se na to. Jak jsem říkal, Dominik Pavlát chytá ve vynikající formě. Tady je střela Petra Kodítka ve vlastním oslabení. Ještě ho tam podporoval Jan Schleis, Kulítek to vzal nakonec na sebe. No tady je vyrovnávací gól, který přišel ve 14. minutě. Giorgio Estefan přihrával a Patrik Zdráhal perfektně ten kotouč tečoval na vzdálenější tyč. 17. gól Patrika Zdráhala v letošním ročníku Tip Sport Extraligy. No ale přesilovku využili i domácí o minutku později. Ludvík Blomstrand využil tuhle svoji velikánskou přednost a střelu zápěstím. Nádherná rána pod horní tyčku. 20. gol Ludvíka Blomstranda, který je zatím rozdílový, padl v 15. minutě. Plzeň tedy vede nad Litvínovem 2-1. Hraje se zajímavý hokej, doufáme, že to tak bude pokračovat i ve druhé třetině. Do tohoto zápasu ti přináší Tip Sport. Komunita sázkařů. Tady vidíme skvěle mířený pokus, který zapadl přesně pod víko. Nádherný hokejový moment. Kvalitní souhru nejen na ledě přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Tu správnou porci hokejové zábavy přináší partner správné výživy K-Jarmark. Kvalita od českých výrobců. Kaufland. Jízdu ve vašem stylu vám přiváží zcela nová Škoda Fabia. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Hokej je potřetí o kapku lepší. Pomáhejte také dětem s poruchami krvetvorby. Více informací najdete na webu okapkulepšihokej.cz. Sponzoři tohoto pořadu jsou Tip Sport, Generali Česká pojišťovna, pivo Radegast, Komerční banka, obchodní řetězec Kaufland, Škoda Auto, Bohemia Chips, Radio Impuls a Deník Sport. Thank you.
Hokej je potřetí o kapku lepší. Pomáhejte také dětem s poruchami krvetvorby. Více informací najdete na webu okapkulepšihokej.cz. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Jízdu ve vašem stylu vám přiváží zcela nová Škoda Fabia. Tu správnou porci hokejové zábavy přináší partner správné výživy K. Jarmark. Kvalita od českých výrobců. Kaufland. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Tady vidíme skvěle mířený pokus, který zapadl přesně pod víko. Nádherný hokejový moment. Kvalitní souhru nejen na ledě přeje Generali Česká pojišťovna. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Vracíme se do LogSpeed.cz arény v Plzni, kde se hraje zápas 53. kola Tipsport Extraligy. Domácí Indiáni hostí Litvínov a máme za sebou první třetinu, která nabídla 3 góly. Pojďme se podívat na to, co důležitého se stalo v úvodních 20 minutách. Hned ve druhé minutě vypálil od modré čáry Jakub Kindl. No a před litvínovskou brankou byl úplně volný, nepokrytý Filip Suchý, který ten kotouč zachytil, zpracoval, měl dostatek času na to, aby obkroužil bezmocného Jakuba Neužela a zasunul kotouč do odkryté brány. 10. gol Filipa Suchého v letošní sezóně Tipsport Extraligy. Zajímavá individuální akce André Kudrny. Chybilo jen lepší zakončení, i když tady je vidět, že dostal ránu přes rukavice. Ohlédl se tam po rozhodčím, ale sudí nevylučovali. Tady velikánská příležitost Jiřího Fronka, který dorážel, ale Dominik Pavlát fantasticky pravým betonem zneškodnil tuhletu velikánskou příležitost chemiků. Ti se ke gólu dostali v přesilové hře. Ve 14. minutě Giorgio Estefan poslal kotouč přesně na hokejku Patrika Zdráhala a ten mohl po 17. v letošní sezóně zvednout ruce nad hlavu. Srovnáno 1-1, jenže o minutu později, tedy v minutě 15. hráli přesilovku i domácí Ludvík Blomstrand. Dostal také spoustu prostoru, mohl popojet k brance, mohl vypálit ze slotu a tu střelu zápěstí má famózní 20. jubilejní gól švédského útočníka ve službách plzeňské Škodovky. Domácí tedy vedou a 2-1, za malý okamžik začíná třetina číslo 2. Do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Dominik Pavlát znovu i v první třetině tohoto zápasu ukázal, že má skvělou formu. Mohli jsme tam vidět ten jeho famózní zákrok proti dorážce Jiřího Fronka. Dominik Pavlát aktuálně už vyskočil na 7. místo tabulky brankářů. Pokud budeme sledovat procentuální úspěšnost zákroků, na prvním místě brankář Manfieldu Hradec Králové Henry Kiviaho. Jinak Dominik Pavlát dnes naskočil už do svého a 20. zápasu v letošním ročníku Tipsport Extraligy. Kaňák na kurítka. Ten hledal Blomstranda. A tady je Jan Schleiss, který si dobře pokrývá kotouč a vede si ho na backhand. Stále Jan Schleiss, už to má na forehand a může vypálit nepřesně. Ještě tam domácí zkoušeli dorážet, ale
netrefili ten skákavý kotouč. Hrbas, Blomstrand, výborně, no a pak byl stažený k ledové ploše, ale rozhodčí zůstávají v klidu. Znovu Hrbas, tentokrát ho napadá Kodítek, Giorgio Estefan, teď je to 2-3. A domácím navíc vypomáhá Dominik Pavlát s rozehrávkou kotouče a ta byla výborná, tohle už je Filip Suchý, ale zapomněl kotouč za sebou ve středním pásmu. Přitom měl dobrou rychlost, měl i podporu Martina Langa. Vypadalo to zajímavě, ale rychle to skončilo. Stříteský obral Filipa Suchého, tady je Jarušek. A Demlovi, kotouč vypadl do středního pásma. Straka. Ještě Gerhardt posouval puk. Nakonec z toho nebude ani jedna střela. Žlutočerných. Litvínov byl střelecky aktivnější v první a třetině. Vyhrál na střely 12-10. Ale na góly a byli lepší domácí. Tady se ještě jednou díváme na akci Jana Schleise. Výborně obkroužil celé kluziště. Skvěle si pokryl kotouč na backendu. No, tady moc nechybělo, aby se Petr Kulítek dostal k dorážce. Tady si myslím, že čistě Blomstrand zastavil Hrbase, ten ho možná lehce potáhl, ale trošku to vypadalo, že Blomstrand tomu přidal. Rozhodčí nevylučovali a asi udělali správně. Zeman posunul na Andreje Kudrnu. Fronk nezachytil. Až teď se dostává ke kotouči. Tady je Strejček. Matěj Chalupa ještě zkoušel tečovat v předbrankovém prostoru. Pro Matěj Chalupu také speciální zápas. I on tady hrál v plzeňských barvách. Teď právě tam připravoval pozici pro Andreje Kudrnu, který ale trefil prvního bránícího hráče před sebou. Teď to vypadá zajímavě. Fronk ještě přihrával a backendová střela Andreje Kudrny. Dominik Pavláci s ní dokázal poradit. Vojtěch Budík, Jakub Kindl, Martin Lang, Tomáš Mertl, Sebastian Malát, to měl hodně složité a nakonec je z toho dokonce zakázané uvolnění. Tomáš Mertl přihrával ještě před červenou čárou a protože se nikdo nedotkl, všechno se vrátí zpátky před Dominika Pavláta. Tady to bylo hodně zajímavé, ale Andrej Kudrna byl pokrytý Vojtěchem Budíkem, neměl tam prostor na to, aby mohl hned a z první zakončovat. Ale myšlenka rozhodně nebyla špatná. Jakub Kindl vyhodil Hrbas. Viktor Hybl. Velka tam byl hodně důrazný a proti Torelovi, ale ten se rychle oklepal a vypomohl Vojtěchu Budíkovi, Jakub Kindl. Martin Lang mu odjel střídat a je z toho další zakázané uvolnění. Rozhodčí tedy vytahují ještě některé plzeňské hráče ze střídačky. Tady je ten důraz Havelky. Torel tam napal na zadní mantinel, no. Tady se díváme na Vladimíra Růžičku, který zatím neprožívá úspěšnou misi v Litvínově. Určitě se po jeho příchodu čekalo víc od Litvínova. Jinak Plzeň má dobrou bilanci proti Litvínovu v domácím prostředí. Rovných 10 utkání před svými fanoušky modrobílí a s Verbou neztratili. Bude se vylučovat nedovolené bránění, ukazuje sudí. A na trestnou lavici si půjde odpočinout Jan Dufek. A když se ještě vrátím k té bilanci, a
Indiáni s Vervou nestratili 10 utkání až v listopadu loňského roku 2021. Litvínov vyloupil Plzeň v prodloužení, to znamená v této sezóně, a přerušil tuhle tu nelichotivou bilanci. Je tady tedy další přesilovka Litvínova. Jednu Chemici dnes už dokázali využít. Teď se ale sami připravili o útočné pásmo. Když jsem mluvil o tom, že Vladimír Růžička neprožívá úspěšnou misi v Litvínově, tak doplním jenom jeden z důkazů. Pod vedením Vladimíra Růžičky získala Verva z 26 zápasů jen 27 bodů. A to skutečně není moc. Ještě Giorgio Estefan utržel kotouč, ale další nepřesná přihrávka a dopředu postupuje Mertl společně s Filipem Suchým. Tohle je dobrá kombinace. Vojtěch Budík! Vychytal ho Jakub Neužil a teď Budík bude vzadu chybět. Petr Straka, dobrá přihrávka, která prošla, ale zdráhal už kotouč na Georgia Estefana, nedostal. Tohle Georgio Estefan stihl, zdráhal, Stříteský, Georgio Estefan. Zdráhal nedosáhl na kotouč, ale ještě ho sbírá Straka a tohle je další nepovedená přihrávka, jenže to odpálení kotouče se nepovedlo a je tady Aaron Irving, který ale se dostal už do záporného úhlu, pak ještě zkoušel přihrávat, ale to se také nepovedlo. Litvínov má k dispozici už jenom 15 sekund v téhle početní výhodě. Hodně divoká přesilovka. Richard Jarušek a tohle je Jiří Fronk, který byl v dobré palebné pozici. Pavlát vyrazil. Přihrávka rukou, ukazuje rozhodčí. V momentě, kdy plzeňští už jsou v plném počtu. Tak to byl Chalupa, který tam přihrával. Tady přihrávka na Arona Irvinga, ale ten, jak jsem říkal, už byl téměř v neřešitelném úhlu, co se týče střelby. A další dobrý zákrok Dominika Pavláta, který teď rychle sebral kotouč ze vzduchu. Jinak Dominik Pavlát v tom období před startem Tipsport Extraligy během přípravných zápasů dokázal skorovat přes celé kluziště. Bylo to v zápase, kdy plzeňští testovali formu proti Slavii a Dominik Pavlát ukázal, že má i výbornou techniku hokejky. Skoroval do odkryté branky. Střelou přes celé kluziště. Kremláčková nepřesná rána. Ještě ale hraje Blomstrand. Schleiss. To obhození za pomoci konstrukce branky se mu nepovedlo. A Zikmund vyhazuje, ale jen za cenu zakázaného uvolnění. Jinak Litvínov po 60 minutách naposledy zvítězil 16. ledna, takže na tuhle výhru za 3 body už pomalu usedá prach. Od té doby litvínovští získali jen 4 body. Aktuálně Litvínov má na kontě 3 porážky za sebou a propadl se, jak už bylo řečeno, na 13. místo. A je Budík tedy před Kladnem. Pavlát výborně rozehrál, vypomohl svým spoluhráčům. Jarušek. Stále Richard Jarušek. Dotírá na něj Kvasnička. Jarušek ale udržel kotouč na svého kejce. Vyměnil si puk s Hrbasem. Viktor Hýbl nahazuje. Sražená střela. Pavlát zasahovat nemusel. To už má Petr Straka.
Litvinovští u Mantinelu byli důraznější. Hrbás a před brankou je Jarušek. Ale na druhé straně už nikdo. Filip přikryl. Ještě si dokázal upravit helmu, přestože vedl Kotouč. Ale byla to nutnost, protože napuk neviděl dobře Filip Suchý. Zkoušel tam odmítnout Viktora Hýbla. Filip Suchý stále bojuje o Kotouč. Už mu přijel na pomoc Filip přikryl. Teď se do toho vložil Richard Jarušek. Dlouhý souboj o puk uhrazení. Nakonec Litvínovští dostávají puk do středního pásma. Aaron Ehring. Giorgio Estefan, Patrik Zdráhal. Ne, tady nebyl prostor. Jakub Kindl se dobře postavil Patriku Zdráhalovi do cesty u mantinelu. Znovu Patrik Zdráhal. A píská se offside. No a po dalším offsideu je tady znovu prostor pro Komerci. Dobrý tým je jádro úspěchu. Jsme silou jaderného strojírenství. A hlavním partnerem HC Škoda Plzeň. Škoda JS. Skvělé zážitky na cestách a tento pořad vám přináší Benzina Orlen, člen skupiny Orlen. Společně na cestě vpřed. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. Na střídece Jan Dufek a Gustav Torel. Jan Dufek, který přišel do Plzně v průběhu sezóny po tradu mezi Plzní a Mladou Boleslaví. Tady jste mohli vidět těsný offside. Litvinovští se zlobili, ale asi odpískáno správně. Blížíme se do poloviny druhé třetiny. Plzeň stále vede 2-1. Tenhle stav platí od 15. minuty, kdy plzeňští zásluhou Ludvíka Blomstranda dokázali využít přesilovou hru. Sebastian Malát obtěžuje rozehrávku Litvínova. Martin Lang nedostal se na Kotouč. Kraňák musí hrát před Giorgio Estefanem. Zdráhal. Teď Mertl ztratil hokejku a narazil tam do hlavního rozhodčího. Díky tomu teď Litvínovští to měli o něco jednodušší. Dobrá stahovačka a zajímavá střela. To byl Denis Zeman, který vypálil. Výborně si tam vylepšil střeleckou pozici. Píská se další offside na druhé straně. Tady ještě jednou se podíváme na tu parádní stahovačku. No, skvělá akce i dobrá střelecká pozice. Jenom to chtělo lepší zakončení. Ale od Denise Zemana perfektně provedené. Přesně tak, jak to má být. Podle těch moderních trendů. Stáhnout si kotouč. Ať už kvůli tomu, abyste si udělali větší prostor a obelstili protihráče anebo změnili úhel střely. Přesně to se Denisi Zemanovi povedlo. Tohle už je Lukáš Kaňák. Gustav Torel měl dobrou rychlost, hladce prošel do útočného pásma a nahodil kotouč na Jakuba Neužila. Ten ale neměl problém kotouč pokrýt u své levé tyče. Gustav Torel ukázal své dobré bruslení, tak jak to Švédové mají perfektně zmáknuté.
Stejně jako Ludvík Blomstrand, Švédové ve službách Plzně skutečně silní na kotouči díky tomu výbornému bruslení. Jan Schleiss úspěšně bojuje za litvínovskou brankou. Aaron Irving ho tlačí před sebou a teď musí podstoupit i souboj s Petrem Kurítkem. Harbas. Za kotoučem se žene Zikmund. Kurítek. Teď bude obtěžovat Viktora Hýbla, který dělá chybu. Jakub Kindl tam dobře vystoupil. Ale litvínovští to zaváhání Viktora Hýbla dokázali napravit. Viktor Hýbl teď si nerozuměl s Patrikem Demlem. Jarušek. Tady je Petr Straka. Petr Straka vypálí Dominik Pavlát a kryje. Jasné, že Dominik Pavlát dnes už nezaútočí na svoji třetí nulu, ale znovu vypadá hodně jistě při všech těch zákrocích. Hazovat se bude teď po pravici plzeňského golmana. Bulíř vyhrál a hazování a bere si i kotouč. Graňák. Graňákovo nahození. Filip Suchý se nedostal ke kotouči. Litvínovští byli důrazní a tohle bude offside. To je pardon. Zakázané uvolnění samozřejmě. Litvínovští se dostávali pod tlak, tak raději vyhodili kotouč přes celé kluziště. Samozřejmě nemohou střídat, naopak Plzeň pouští na let čerstvé síly. Přichází útok vedený Tomášem Mertlem, který půjde i na vhazování. Martin Lang a jeho nahození. Myslím, že trefil Tomáše Mertla. Kremláček. A zakázané uvolnění i na druhé straně. Teď spousta nepřesností na obou stranách, i proto se nám hra kouskuje. 8 minut a 27 vteřin před koncem druhé třetiny. Mertl a Estefan na buli. Estefan nakonec přetlačil svého soka na vázování. Graňák. Martin Lang a dopředu může jít Tomáš Mertl. Tady mu startoval Kremláček, který se vydal podpořit ofenzivu a musí se rychle vracet zpátky. Výborně Zeman ve středním pásmu. Kremláček. Zeman. No a Zemana tam tvrdě srazil k ledu Marcel a teď rána Jiřího Fronka a znovu pohotová lapačka Dominika Pavláta. Máme tady druhou komerční přestávku ve druhé části hry. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led.
Diváci tady v Loudspeed.cz aréně zatím mohou být spokojeni i kvůli tomu, že Dominik Pavlát chytá ve výborné formě, tak ho prověřil Jiří Fronk, který se v Litvínově chytil, přišel z Jihlavy. Oba kluby se nakonec dohodli na tom, že Jiří Fronk zůstane až do konce sezóny. Teď Fronk nebezpečně vypálil a patří mezi nejaktivnější litvínovské hráče v tomhle zápase. Už v první třetině měl velikánskou příležitost, ale Kotuč poslal na beton bleskově se přesouvajícího a Dominika Pavláta. Teď jsme viděli před malou chvílí jeho zajímavou střelu. Vlastnička na Lukáše Kaňáka. Nepřesná přihrávka a Kvasnička je pomalejší. Kotouč si bere Matěj Chalupa. Hledal Andrej Kudrnu. Aaron Irving vypálil. Pavlát vůbec nevěděl, kde je Kotouč. Ten nakonec skončil na jeho levém betonu. Další chyba v rozehrávce. Nebude to zakázané uvolnění. Hrbas musí hrát. Už se mu nabízí Irving. Hrbas zvolil ale jiné řešení a využil Jiřího Fronka. Kaňák, Blomstrand jenom posunul Kotouč za litvínovskou branku a odešel střídat. Matuš Sukel. Další pokus Matuše Sukela proniknout do točného pásma zastavil Vojtěch Budík. Hrbas. Nahazuje na Dominika Pavláta, ten bleskově rozehrává. Budík, Kindl. Bylo to tečované, takže to nebude zakázané uvolnění. Do hry se zapojil i Jakub Neužil a tady je Jakub Kindl, který znovu využil své zkušenosti, dobře přečetl hru a Filip Suchý byl faulovaný a podražený. Ano, je to tak, bude se vylučovat. Natresnul lavici. Odchází Stříteský a Plzeň dostává šanci skorovat v přesilové hře. Jednu přesilovku dnes už domácí využili. Tady je hokejka mezi nohama Filipa Suchého. Tam ještě Stříteský zabrzdil na mantinelu Michala Bulíře. Ale to už vlastně bylo po odpískání. Ludvík Blomstrand, který dnes jednu přesilovku využil, nechybí znovu na ledě hned na začátku téhle přesilovky a teď vypálil, ale do prostřed brány. Jakub Neužil teď měl snadnou práci. Zatímco přitom gólu Ludvík Blomstrand poslal Kotouč pod horní tyč, teď to šlo doprostřed. Neužil teď mohl být celkem v klidu. Ale Plzeň znovu vyhrála v hazování. V útočném pásmu Bulíř, Kaňák. Zpátky na Bulíře. Kaňák. Blomstrand. Blomstrand hledá hokejku Bulíře, ten si myslím, že místo střele volil teď přihrávku. A Litvínov vyhazuje. A hráči bleskově zkouší vystřídat. Ano, Litvínovu se povedlo vyměnit celou bránící čtveřici. Bulíř si dobře pokryl Kotouč a napravil své zaváhání při rozehrávce. Ještě minutka pro plzeňské Indiány v téhle přesilové hře. Znovu Michal Bulíř. Slice. Domácí posílají na led tu druhou přesilovkovou formaci. Vojtěch Budík, Petr Korítek, teď se povedl rychlý přechod přes útočnou modrou a byla z toho i dobrá střelecká příležitost pro Plzeň. Filip Suchý na Vojtěcha Budíka.
Vojtěch Budík to zkouší sám, využívá své výborné bruslení. Ale nakonec Litvínov se dostává na kotouč a znovu vyhazuje až k Dominiku Pavlátovi. Blíží se konec přesilové hry. Litvínovští jsou v tuhle chvíli v plném počtu. Stříteský je zpátky ve hře. No a Schleiss znovu tam v souboji se Stříteským. Jsou tam rozhodčí, oba dva odděluje od sebe. Jan Schleiss skutečně nevyužije jedinou možnost, kdy tam soupeře trochu popíchnout, pošťouknout. Teď to byl offside. Bylo to teď o pár centimetrů, ale teď to bylo zřetelné. 3 minuty a 31 sekund před koncem druhé třetiny. Tady ten parádní přechod do útočného pásma v podání plzeňských, to bylo v přesilové hře a rázem z toho byla skvělá střelecká příležitost. Výborně Jakub Neužil teď zlikvidoval tenhle střelecký pokus Jana Schleisse. Ale plzeňští tady byli velice blízko k tomu, aby využili svoji druhou přesilovku v tomhle zápase. Budík, Gustav Torell. Kotouč hodil Janu Dufkovi na záda a rozhodčí pískají offside. Časomíra odkrojila to po tom předchozím přerušení pouze 10 vteřin. Kindl, Dufek, ještě Torell, zkouší dojet kotouč, ale Giorgio Estefan k němu měl blíž. Plzeňští se ale udrželi v útočném pásmu, Gustav Torell, Budík, Kindl, Jakub Kindl nahazuje, Dufek zkoušel tečovat, Jarušek. Jarušek se probíjí podél pravého mantinelu, zastavil ho, ale Jakub Kindl. A teď je prostor na ledové ploše. Ta pravá strana byla volná, ale Marcel ideálně nespracoval. Martin Lang dobře ve středním pásmu a využije svoji rychlost. Martin Lang a Jakub Neužil znovu kryje. Kde je kotouč? Stále ve hře. Skvěle to teď provedl Martin Lang. Malátovi kotouč odskočil do středního pásma, ale bleskově otáčí zpátky Sebastian Malát. Vypadá to hodně zajímavě, je tam někdo v modrém, kdo by mohl dorážet. Nakonec to tam žlutočerní dokázali vyčistit a posílají puk do středního pásma. A píská se další offside. Ale zajímavé akce plzeňských mladíků. Nejprve takhle projel Martin Lang. No a Neužil nevěděl, kde je kotouč. Tam hrozilo, že by mu puk spadl na záda, ale byl tam Aaron Irving, který ho rukou odpálil. A pak dobrá akce Sebastiana Maláta. Viděl tam hned dva své spoluhráče v předbrankovém prostoru, ale Litvínovští je nakonec dokázali pokryt. Filip Suchý zastavený. No, ta rozehrávka se úplně nepovedla Neužilovi a Michal Bulíř okamžitě střílel na litvínovskou branku. A Neužil teď znovu musel ten kotouč schovat pod svůj výstroj, protože to bylo hodně nepřehledné. Ještě strkanice, ve které byl aktivní Filip Suchý, ale vylučovat se nebude. Ale v závěru druhé třetiny domácí jasně aktivnější. Tady je to nahození. A Jakuba Neužila ten musel ten kotouč schovat pod svůj výstroj, protože si myslím, že původně chtěl puk odrazit do rohu kluziště, ale to se mu nepovedlo. Puk mu spadl pod nohy a tak raději bleskově
Kotouč přikryl. Indiáni byli hodně blízko. Na případnou dorážku. Stefan protečoval. Suchý jde za Kotoučem. Na mantinelo natlačil Patrik Zdráhal. Buliš to udělal šikovně. Ten Kotouč nechal projet pod svými bruslemi a zmátl tak Stříteského Bulíř. Začala nám poslední minutka. Vojtěch Budík druhé třetiny samozřejmě a střela Michala Bulíře, kterou kryje Jakub Neužil. Ale znovu větší ofenzivní aktivita na straně domácího celku. Závěr druhé třetiny se hraje v režii domácího týmu. Ale zatím modrobílí nedokáží tu svoji převahu na ledě přetavit v další gól, kterým by odskočili svému soupeři. Na větší rozdíl. Hrbas. Zikmund. Výborně se před něj natlačil Korítek. Vlasnička. Ludvík Blomstrand a přebíral ten kotouč v offsideovém postavení. Blomstrand se tam dostal ještě do klinče s Aaronem Irvingem. Oba si to tam vyříkali. Podle rozhodčích to byl umyslný offside a tak se bude vhazovat před plzeňskou brankou. 1:30 vteřin a před koncem druhé třetiny. Dominik Pavlát tedy musí být ve střehu. Tak nakonec to byl Gerhard, který byl důraznější na vhazování. Jarušek. Stavil tam Kodítka, ale plzeňští dostávají puk do středního pásma. Teď je to 3-2. Kodítek se nabízí a dostává Kotouč. Výborně, Jakub Neužil. Pravým betonem vykopl ten Kotouč. Blomstrand. Ve druhé třetině už se nic nestane. Viděli jsme zase zajímavou pasáž hry, ale druhá třetina góly nenabídla. Domácí určitě byli lepším týmem té druhé části hry, především ten závěr druhé třetiny byl v jejich podání výrazně aktivnější, co se týče hry do ofenzivy, ale třetí branku domácí nepřidali, takže je to stále 2-1. Tenhle stav platí od 15. minuty. Tady se díváme na zajímavé momenty. Fronk hledal Kudrnu, ten byl ale pokrytý. Tady příležitost Vojtěcha Budíka a skvěle Jakub Neužil. Ten měl mnohem víc práce než Dominik Pavlát na druhé straně. Tady vytáhl skvělý zákrok. Fronk takhle vypálil, ten kotoučel možná nad branku, ale Dominik Pavlát si s ním poradil. Tady Schleissova příležitost v přesilové hře. Skvělý přechod, útočné modré. Tohle byla další velmi dobrá příležitost Plzně. Skvěle se tady propletl mezi bránícími hráči Litvínova také Martin Lang a tam zachraňoval celou situaci Aaron Irving. Tak tady z toho pohledu bylo dobře vidět, že by to asi na záda litvínovského golmana nepadlo, ale i tak to Irving udělal dobře. Tady Kodítková příležitost, ten kotouč spal někam mezi betony Jakuba Neužila, ale úplně ideálně to netrefil, takže plzeňští měli víc šancí. Potvrdilo se to i vlastně v tomhletom sestřihu zajímavých momentů druhé třetiny, ale gól zatím, ten třetí gól zatím nedali a čekají na něj. Uvidíme, jak bude vypadat třetí třetina, každopádně to může být ještě hodně zajímavé. Do tohoto zápasu ti přináší Tipsport, komunita sázkařů.
Tady vidíme skvěle mířený pokus, který zapadl přesně pod víko. Nádherný hokejový moment. Kvalitní souhru nejen na ledě přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Tu správnou porci hokejové zábavy přináší partner správné výživy K. Jarmark. Kvalita od českých výrobců. Kaufland. Jízdu ve vašem stylu vám přiváží zcela nová Škoda Fabia. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Hokej je potřetí o kapku lepší. Pomáhejte také dětem s poruchami krvetvorby. Více informací najdete na webu okapkulepšihokej.cz. Sponzoři tohoto pořadu jsou Tip Sport, General Česká pojišťovna, Pivo Radegast, Komerční banka, obchodní řetězec Kaufland, Škoda Auto, Bohemia Chips, Radio Impuls a Deník Sport. Hokej je potřetí o kapku lepší. Pomáhejte také dětem s poruchami krvetvorby. Více informací najdete na webu okapkulepšihokej.cz. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Ve vašem stylu vám přiváží zcela nová Škoda Fabia. Tu správnou porci hokejové zábavy přináší partner správné výživy K. Jarmark. Kvalita od českých výrobců. Kaufland. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Tady vidíme skvěle mířený pokus, který zapadl přesně pod víko. Nádherný hokejový moment. Kvalitní souhru nejen na ledě přeje Generali Česká pojišťovna. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tip Sport. Komunita sázkařů. Na
Dnes naposledy se díváme do plzeňské Lokspeed.cz arény, kde se hraje zápas 53. kola Tipsport Extraligy. Ve druhé třetině žádné goly nepadly, takže už od 15. minuty platí stav 2-1 pro domácí Indiány. A ve druhé třetině, především v závěru té druhé části, byly domácí lepší. Tady jsou zajímavé momenty druhé části hry. Tohle byla příležitost Litvínova Andreje Kudrny, kterému přihrával Jiří Fronk. Na druhé straně ale Vojtěch Hudík byl sám před Jakubem Neužilem. A ten vykopl jeho střelecký pokus. Tady byla šance znovu Jiřího Fronka. Ten kotouč směřoval zřejmě nad branku. Pavlák si s tím poradil, ale tohle byla dobrá šance Jana Schleise v přesilové hře. Tlačil to na vzdálenější tyč a znovu skvělý reflex Jakuba Neužila. Pak Martin Lang takhle projel přes bránící hráče a házenkářsky celou situaci řešil Aaron Irving. A ještě se podíváme také na příležitost Petra Kubítka. Zase rychlé přečíslení a 3-2. No, Plzeň skutečně v závěru byla lepším týmem. Mnohem častěji se hrálo před Jakubem Neužilem, ale tu svoji herní převahu nedokázala přetavit gól a tak stále vede jenom o jednu branku a z tohoto pohledu třetí část může být ještě velice zajímavá a rozhodně to nemusí být poslední část tohoto zápasu. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Všechno připravené v Lokspeed.cz aréně na start třetí třetiny. Oba týmy už jsou na ledové ploše. Oba týmy dnes využili jednu přesilovou hru. Tady je připravený Dominik Pavlát, který i ve druhé třetině svůj tým podržel znovu jistými zákroky. I díky tomu, že domácí byli ve druhé třetině lepší, tak už vedou na střely na branku. Zatímco po první třetině byli aktivnější hosté 12-10, teď už je to 19-16 pro Indiány, kteří začali hodně netradičně. Vlastně na úvod třetí třetiny poslali na led 4 útočníky a pouze jediného obránce Lukáše Kaňáka. Tak už je tam kvasnička. Už je to tak, jak to má být. Možná to bylo jenom na to první vazování a tady se píská další offside po odehraných 31 sekundách hry. Kremláček sprintuje za kotoučem, který končil na zadním mantinelu. Hulíř se k puku nedostal. Kremláček posílá puk do středního pásma a tam bude jako první Patrik Demel. Hulíř. Na brankou sbírá puk Filip Suchý, ale natěsně ho brání Patrik Demel. A tohle už je Richard Jarušek. Pavlát připravený na tohle nahození ze středního pásma. Michal Bulíř se rozjíždí. Nakonec musel udělat ještě jednu kličku před útočnou modrou, protože proti němu vystoupil Aaron Irving a s tím už jeho spoluhráči nepočítali. Přejeli do útočného pásma, takže se píská další offside. No, Litvínov potřebuje body jako sůl. Zatím je v tomhle zápase o krok nazpátek. Jak už jsem říkal na začátku, pořádně se namočil do toho boje o baráž o extraligu. Jak jsem říkal,
Černožlutí 9 kol čekají na vítězství a za 3 body. No a v té době se dočkali pouze jedné výhry v prodloužení s Energií Karlovy Vary. Přitom na začátku letošního roku měl Litvínov před Kladnem 18-bodový náskok. No a pozor, teď je tady zaváhání a je vyrovnáno. Giorgio Estefana dává druhý gol Litvínova a potvrzuje pozici nejproduktivnějšího litvínovského hráče. Giorgio Estefan a jeho 17. gol v sezóně. K asistenci, kdy přihrával Patriku Zdráhalovi na první litvínovský gol, teď Giorgio Estefan přidává také branku. No a vyrovnává vlastně Patrika Zdráhala. Oba před tímhle zápasem měli na svém kontě 16 gólů, teď jich mají 17. No a Patrik Zdráhal mu tam posunoval kotouč, takže je to takové já na bráchu, brácha na mě. V podání dvojice Zdráhal, Giorgio Estefan. Oba dva jsou aktuálně tedy na bilanci 1+1. No a je tady to otřepané, nedáš, dostaneš. Ten dobrý tlak v závěru druhé třetiny Plzeň nedokázala přetavit v gól, no a naopak inkasuje. A pozor, ještě je tady další výpad a znovu gól, je tady obrat. A myslím, že to je Jiří Fronk, který tam prostřelil Dominika Pavláta. Ten kotouč se došoural za brankovou čáru. Znovu tam byl nedůraz v defenzivě a Litvínov obrací vývoj tohoto utkání. Jiří Fronk dává svůj třetí gól v sezóně. Podívejme se na to ještě jednou. Bylo to na dlouhou kejku, Andrej Kudrna vybojoval ten kotouč a Fronk ho procedil mezi betony Dominika Pavláta. Takže Litvínov frázem vede 3-2. Říkal jsem, že to může být ještě hodně zajímavé. A Litvínov bleskově otáčí skóre tohoto utkání. Litvínovské góly dělilo pouhých 25 sekund. V sezóně Litvínov dělalo problém i to, že dobře vstupoval do zápasů, ale většinou je nedokázal dovést do vítězného konce. Litvínov z 10 utkání, které v tomto roce, v tomto kalendářním roce prohrál, tak v 8 z nich vedl, ve 4 dokonce o 2 branky. Přesto litvínovští nedokázali a dobře rozehraný zápas dovést do vítězného konce. Dnes začali hůř než soupeř, ale teď jsou samozřejmě na koni a mají jednogolový náskok. Filip Suchý Strajček ho namáčkl na mantinel. Pokračuje se dál, byl to těsný souboj, ale Strejček dokázal uhlídat Filipa Suchého. Graňákovo nahození. Ještě přihrávka do předbrankového prostoru, kde byl Filip přikryl. Bulíř. Stále Michal Bulíř. A přihrál dobře na Kremláčka, který mohl vypálit. Bulíř, Kremláčková rána, hodně nepřesná, ten kotouč Kremláček podebral a poslal ho do ochranné sítě za litvínovskou brankou. Tahle střela byla mnohem zajímavější než ta poslední, na kterou se ještě podíváme.
jsem říkal, že v prvním letošním vzájemném zápase Litvínov dokázal tady v Logspeed.cz aréně. Dokázal vyhrát, nebyl to tedy první vzájemný zápas, byl to druhé utkání. První duel se hrál v Litvínově, tam vyhrála Plzeň 5-2, ale Litvínovu se povedla odveta právě tady v Logspeed.cz aréně, když litvínovští vyhráli 4-3. Emil nahazoval. A Kotouč je na brance, rozhodčí raději přerušil hru. A právě pod to vítězství 4-3 letos tady v Logspeed.cz aréně, vítězství Litvínova, se dvěma góly podepsal Patrik Zdráhal, který dnes zatím má na svém kontě jeden gól a jednu asistenci. Jinak Logspeed.cz aréna samozřejmě zaplněná dle pravidel, tady určitě je tady ta tisícovka fanoušku, ale už příště tady bude moci být mnohem více diváků, něco přes polovinu kapacity, tak to určují nová pravidla. Chalupa hledal Kudrnu, ten nedosáhl na Kotouč, ale ještě Andrej Kudrna, stavačka se mu nepovedla. A dopředu už vyráží Jan Schleiss. Blomstrand zkoušel zpracovat fotbalově. Oblouček do středního pásma, Zikmund. Přibrzdil ho Graňák. A dobrou práci odvedli Kremláče, Graňák. Tlačí spoluhráče před sebou, nemá komu, takže nahazuje na zadní mantinel. Jakub Neužil. Hýbl. Přikryl znovu na zadní mantinel. A nakonec Litvínov vyhazuje, ale jen za cenu zakázaného uvolnění. Indiáni vstupovali do tohoto zápasu s mnohem lepší formou. Už bylo řečeno, že byli na čtvrtém místě tabulky. Plzeň držela sérii 4 výher, když dokázala porazit Třinec, Olomouc, Mladou Boleslav, Zlín. A v těchto zápasech inkasovala pouze dvakrát, ale pak přišel ten zápas v O2 aréně, kde plzeňští podlehli Spartě. 3-5. Budíkovi teď Kotouč utekl a je tady Zikmund, ale Budík si na něj počká u mantinelu. Jakub Kindl. Bude Martin Lang, ale je tam také Matuš Sukel a Patrik Demel. Zdráhal. Trefil tam Kotoučem do obličeje Tomáše Mertla, který odjíždí na střídačku s bolestivou grimasou. Tohle bude příliš prudké a je tady další zakázané uvolnění litvínovských hráčů. Litvínov samozřejmě teď si to nebude komplikovat. Jakmile bude v problémech, tak bude situace řešit tímto způsobem, tedy bude vyhazovat puky. Samozřejmě tak, aby to nebylo zakázané uvolnění. Dvakrát se to teď nepovedlo. Ale určitě nechá hrát plzeňské, kteří musí jít víc do ofenzivy a musí otvírat vrátka v obraně. Budou se tedy nabízet šance na rychlé protiútoky Litvínova. A znovu, zbytečně si to nekomplikovat. Tak velí teď litvínovské pravidlo. A Litvínov teď čeká ve středním pásmu na plzeňské hráče.
Slice se jen z těžka probíjel podél mantinelu a znovu jednoduché vyhození k puku. Korítek. Do cesty se mu postaví jeden Zeman. Přikryl. Zboural ho tam u mantinelu Straka. Filip Suchý. Rozjíždí se Graňák a nahazuje na zadní mantinel. Tam bude jako první kotouče Filip Suchý. Tady musí zabrat Kremláček, který udržel útočné pásmo, ale jenom na chvilku. A Litvinov znovu vyhazuje. Hodně úsporně teď hrají litvínovští. Přikryl. Ulíř. Domácí teď budou chodit do plných. Litvínov si bude hlídat svoji modrou čáru. Jakub Kindl. Ulíř kotouč netečoval, takže je z toho další zakázané uvolnění, tentokrát na straně Plzně. No a Plzeň po tom, co měla dobře rozehraný zápas v O2 aréně, kde vedla nad Spartou 3-1, se i dnes dostává do problému po tom, co vedla nad Litvínovem 2-1. Pokud by to dnes litvínovští dokázali urvat až do konce za 3 body, tak by plzeňští ztratili 2 zápasy za sebou, které měli dobře rozehrané. Viktor Hýbl stále čeká na svůj 900. bod v české nejvyšší soutěži, dnes ještě nebodoval. Martin Lang zkusil to z velkého úhlu. Kaňák. Zpátky na klasničku, Kaňák. Strejček. Snadná práce pro Dominika Pavláta, Kaňák. Klasnička. Vlastnička nemá komu, takže nechává kotouč za sebou pro Petra Kodítka. A píská se další offside. A po něm bude následovat první komerční přestávka ve třetí části hry. Skvělé zážitky na cestách a tento pořad vám přináší Benzina Orlen, člen skupiny Orlen. Společně na cestě vpřed. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. Ještě se uklízí hrací plocha Logspeed CZ Areny, ale už je všechno připravené na vhazování ve středním pásmu po tom, co domácím se znovu nepovedl přechod útočné modré na vazování. A připravení Tomáš Mertl a Giorgio Estefan. Giorgio Estefan úspěšnější.
rychlý protiútok Plzně. Jarouček basketbalově teď zasahoval před vlastní bránou. Kremláček. Za kotoučem a jde Blomstrand. Ale blíž k němu měl Richard Jarušek, Straka. A tady je Richard Jarušek, který se nedokázal prosadit přes Vojtěcha Budíka. Ten mu zablokoval hokejku. Přikryl. Harbás. Mulíř. Gustav Torel. Mulíř napřikryla. Přikryl si dobře, pokryl kotouč. Zkoušel se vymotat od zadního mantinelu, ale před litvinovskou brankou to bylo pořádně nahuštěné. Teď v útočné formaci s Bulířem a přikrylem byl Gustav Torel. A Filip Suchý teď přichází na led s Kodítkem. A společně s nimi je tam Jan Schleiss. Plzeňští trenéři tedy začínají hýbat s těmi útočnými formacemi. A myslím si, že budou, nebo že stahují ofenzivní jednotky jenom na tři útočné formace. Schleiss. Tady je Kaňák. Nahazuje. No, zajímavá teď. Ten kotouč tam sjel po levém betonu. Jakuba Neužila. A tohle bude zakázané uvolnění, ano. No a je vidět, že plzeňští začínají do toho šlapat víc a víc. Tady nahození Lukáše Kaňáka. A kdo tam tečoval ten kotouč? Myslím, že to byl Kulítek. No, střela hned po vazování. Kotouč prosvištěl kolem litvínovské branky. Kremláček ještě udrží útočné pásmo. A Martin Lang vyjel s pukem do pásma středního. Graňák. Nemláček. Mertl. Střela Ludvíka Blomstranda, kterou si Neužil poradil. Zikmund zastavený. Tak nakonec se probil s obtížemi, ale probil se až do útočného pásma. Graňák. Domácí střídají. Rozstřídává i Litvínov. Kotouč si bere Graňák, po něm Mertl. Kotouč šel přes hokejku bránícího litvínovského hráče. A Budík musí couvat, protože dopředu pospíchá Patrik Zdráhl, který vypálil. Kindl. Budík. Kulíř protečoval puk. Torel. A Litvinov znovu lehce teď a vyhazuje puk do středního pásma. Další protečovaný puk. Teď tam byla asi teč. No, hodně drzá a riskantní klička, která vyšla Davidu Kvasničkovi, ale Bulířovi ten kotouč odskočil. A jsou z toho problémy Petr Straka. Bulíř se rychle vrátil a napravil své zaváhání. Strejček, ještě tam byla možnost na dorážku. Jarušek, Zeman. Jarušek s pukem za plzeňskou brankou. Už se tam do něj opírá Lukáš Kaňák. Jarušek ale ukázal i fotbalové dovednosti. Nakonec se ke střele ovšem nedostal.
Vlasnička. Kodítek. Zastavený ve středním pásmu. Hosté se skutečně začali mnohem víc koncentrovat na defenzivu. Zatím jim to stačí. Kremláčkovi Kotouč přeskočil hokejku. Schleiss. Kotouč sebral před brankou Aaron Irving. Kremláček, Kodítek. Trefil jenom André Kudrnu. Filip Suchý se dokázal uvolnit, střela Kodítka. Ještě Graňák. A Kremláček musí zabrat, za ním totiž spěchá Chalupa. Šance pro Martina Langa, ale neměl ten Kotouč na hokejce. Zikmund zastavený a Jakubem Kindlem. Vojtěch Budík. Tečovaný Kotouč od hokejky Strejčka. Lang, který může hrát. Pavelka. Daleko se nedostal. Plzeňští znovu kontrolují puk ve střední pásmu. A Kotouč končí na střídačce Litvínova. 4 minuty a 15 sekund před koncem třetí třetiny. Je tady prostor na reklamní přestávku. No a po ní budou muset plzeňští skutečně už popřemýšlet i o možné powerplay. Tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Jakub Neužil podává výborný výkon a je zatím jedním z nejlepších hráčů Litvínova i díky němu. Teď Petr Kodítek neskoroval. Téhle té příležitosti, kdy mu Kotouč od zadního mantinelu posílal Filip Suchý. Dominik Pavlát zatím zůstává v brance. V úterním zápase v O2 aréně plzeňským ta powerplay nevyšla, inkasovali z hokejky Filipa Chlapíka, který dovezl Kotouč do odkryté nebo do prázdné brány, chcete-li. Jakub Kindl. Tady zapomenutý Michal Bulíř, už se na něj tlačí Aaron Irving. Gustav Torel přikryl Bulíř. Všechny znovu Aaron Irving a vytlačil Bulíře do středního pásma. Ten se ale vrací zpátky. A pohotová lapačka Jakuba Neužila. To Gustav Torel, který vystřelil. Ještě se nabízel samozřejmě Michal Bulíř, který neměl daleko od toho, aby ten Kotouč tečoval. Pokud by se mu to povedlo, bylo by to mnohem složitější pro litvínovského golmana. Kotouč bere Strejček. Matuš Sukel jako první u Kotouče. Do
Lukáš Kaňák nakonec vyhrál ten souboj a kotouč pro Davida Kvasničku. Kaňák. Schleiss nahazuje do útočného pásma. Sukel. Schleiss. Dominik Graňák. Ještě to vzal jednou kolem své branky. Dominik Graňák musí jít sám, neměl komu. Nakonec nahazuje na zadní mantinel. Tam pospíchá Tomáš Mertl. Ale byl odstavený od kotouče. A Andrej Kudrna vyhazuje na zakázané uvolnění. No a teď jsem zvědavý, jak zareaguje domácí střídačka. Zatím je to bez timeoutu a Pavlát zatím zůstává ve své brance, tak ne, teď změnil směr a odjíždí na střídačku, ano, domácí zkusí powerplay. Plzeňská branka je prázdná. Čárový rozhodčí ještě zkontroloval ukotvení branky. 2 minuty a 10 vteřin před koncem třetí třetiny si tedy Plzeň bere šanci je poslat do hry dalšího hráče navíc místo golmana a je tady tedy powerplay. Úterý to Plzni nevyšlo. Uvidíme, co teď. Kotouč je ve středním pásmu. Má ho Michal Bulíř. Začaly nám poslední 2 minutky třetí třetiny. No a tohle bylo hodně těsné. Mertl. No teď se tady píská, protože diváci si mysleli, že by mělo být zakázané uvolnění. Ale pokračuje se dál. Mertl, Bulíř. Aaron Irving. A ten vyhodí. Teď už by to ale zakázané uvolnění mělo být, ano. No je s podivem, že předtím skutečně rozhodčí neodpískali zakázané uvolnění, protože kotouč vyhazovali Litvínovští, puk šel o mantinel a přeletěl celé kluziště, no a samozřejmě hosté si teď berou oddechový čas. Ne, tak domácí celek si bere oddechový čas. No, tady máme ten moment. Kdy se tady začalo v LogSpeed.cz aréně pískat, protože kotouč přejel přes celé kluziště. Minuta a 24 vteřin. To je čas, který mají ještě Západočeši na to, aby skóre vyrovnali a vynutili si prodloužení. Plzeňská branka samozřejmě zůstává prázdná. A další vyhození kotouče po mantinelu. Teď se píská další, je zakázané uvolnění. Samozřejmě ten prostor se teď domácím zkrátil, už je to jenom minuta a 17 vteřin do konce. Michal Bulíř si ještě vyžádal prodloužení téhle pauzy, aby si zajel pro novou hokejku. Domácím se zatím nedaří teď v závěru při té powerplay vyhrávat vhazování. Jak to dopadne teď?
Plzeňští získali kotouč na své hokejky. Bulíř. Kaňák. Tady je prostor na ránu z první a Jan Schleiss srovnává na 3-3. Stačilo vyhrát v hazování, posunout si kotouč a Jan Schleiss má tu ránu z jedničky také výbornou. Pro Jana Schleisse 19. gól v sezóně. Přesně trefené. Znovu bomba pod horní tyčku. Nechytatelná rána. Jan Schleiss, který se tady celý zápas kočkuje. Hokejisty Litvínova nevynechá jedinou možnost, kdy trochu nepoškádlit litvínovské. To teď napal naprosto dokonale. Teď už jenom 45 vteřin zbývá odehrát ve třetí třetině. Už vypadl do středního pásma. Budík. A Jakub Kindl už nikam nespěchá. Pro Plzeň samozřejmě ten Budík vybojovaný z tohoto zápasu bude zlatý, ale ještě klidně mohou být body 3, tohle byla obrovská šance. Ludvík Blomstrand teď mohl pár vteřin před koncem rozhodnout o vítězství Plzně v základní hrací době. Tak to byla obrovská příležitost tohoto muže. Myslím, že to byl Michal Bulíř, který mu tam přihrával. Ten kotouč proskočil až na hokejku švédského útočníka, který dnes už jednou skoroval, ale Jakub Neužil výborně zasáhl. To byla skutečně tutová šance. Pojďme se podívat na zajímavé momenty třetí třetiny. Tady je gól, který dal Giorgio Estefan. Vyrovnával touhle brankou na 2-2. Ten gol padl ve 42. minutě. Přihrával Patrik Zdráhal. No a pak domácí tady nezvládli rozehrávku a Jiří Fronk propálil o minutu později, nebo lépe řečeno o 25 vteřin později, protože ty dva góly dělalo pouhých 25 vteřin. Dominika Pavláta střelou mezi betony. No a pak se ještě podíváme na úplný závěr a parádní ránu Jana Schleisse z 59. minuty, kdy domácí tedy využili powerplay a vynutili si prodloužení. A tohle ještě je ta obrovská příležitost. Ano, byl to Michal Bulíř, který tam přihrával tady od mantinelu. Přesně našel hokejku Ludvíka Blomstranda, ale ten poslal kotouč jenom do pravého betonu Jakuba Neužila. Ale ještě málem Plzeň to strhla na svoji stranu. Každopádně ten bod, určitě jsou za něj spokojnější domácí, protože ještě něco málo přes minutku před koncem třetí třetiny prohrávali o gol. Takže teď budeme sledovat prodloužení a 3-3. No. Jo. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme nepřehlednou situaci u branky, která ale skončila na tyčce. Zápas bez nebezpečných střetů vám přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Na bojovníky i mimo led.
Jan Hřdina závěru třetí třetiny. Jinak litvínovské čekání na výhru za 3 body se protahuje samozřejmě a posunuje se dál. Už jsem hovořil o tom, že Litvínov před tímhle zápasem čekal 9 kol na 3-bodovou výhru a to čekání se protahuje zase o 1 zápas dál, nebo tahle šňůra se protahuje na 10 utkání. Začíná nám tedy prodloužení 3-3. Nadhazování Kudítek a Giorgio Estefan. Petr Kudítek úspěšnější. Plzeňští tam mají Kaňáka, Schleise a právě Kudítka. No a Litvínov tam nasadil Georgia Estefana, Patrika Zdráhala a Arona Irvinga. Petr Kudítek, stále Petr Kudítek. Nakonec se neodvážil jít do zakončení. Zdráhalovi tam teď se odlepila páska na čepeli hokejky. Má to jako takovou vlajku. Schleis nespracoval, kotouč si bere Aaron Irving. Jan Schleis odchází střídat, ale nestihl to, protože za jeho záda si najížděl Patrik Zdráhal. Až teď tedy Jan Schleis míří na střídačku. Oba týmy prostřídali. Ludvík Blomstrand si bere kotouč. Je tam společně s Bulířem a k ním teď přichází Vojtěch Budík. Ludvík Blomstrand. Stahovačka přes Andreje Kudrnu se mu nepovedla, ale ještě je tady Michal Bulíř, který vypálil. Jakub Neužil kryje. Bulíř to udělal výborně také. Si stáhl kotouč, udělal si prostor. Změnil ten střelecký úhel, Sukel. U něho Budík. Kotouč má Bulíř a posílá ho na Blomstranda, ale ze střídačky naskočil čerstvý Petr Straka, také skvělý bruslař. Blomstrand neměl šanci. Těch Chalupa. Chalupa zkusil vypálit. Pavlát ale dobře měl pokrytou svoji pravou tyčku. Hrbas. Hrbas zajel až za vlastní bránu. A teď musí čekat, až naskočí znovu Estefan a Zdráhal na svoji druhou šichtu v tomhle prodloužení. A teď Hrbas je hodně rychlý, ale v rozhodujícím okamžiku podklouzl a Tomáš Mertl neměl problém ho pokrýt. A Zdráhal vyjíždí do středního pásma. No a netroufá si na Filipa Suchého. Teď už má ale před sebou volnější prostor. Už se mu do cesty postavil Jan Schleis, ale kotouč Litvínovským znovu vypadl až do středního pásma. Strejček. U něho je Schleis. Strejček nakonec pokryl ten puk dobře. Zdráhal. A teď zkusí Patrik Zdráhal kopnout do pedálu a dostal se i do zakončení, ale kotoučel doprostřed brány. Přesně tam, kde samozřejmě stál Dominik Pavlát. Ještě minuta a 55 vteřin se bude hrát prodloužení. Tady se díváme a na asi nejzajímavější moment. Střela Michala Bulíře. Krásně změnil úhel střely. A Neužil měl problémy. Aaron Irving může vypálit. Výborně Dominik Pavlát. Kudrna. Sukel. U něho je Blomstrand. Sukel znovu zatáhl kotouč do středního pásma. Irving. Stahuje se k němu Vojtěch Budík a ten mu kotouč odpálil od hokejky. Ale teď Aaron Irving nabral rychlost. Přihrávka na Sukela ale nebyla úplně přesná. Kudrna nahazuje do předbrankového prostoru, trefil podle mě jenom nohy a Matuše Sukela. Litvínovští střídají. Straka. Straka chce využít prostor na ledové ploše a využít své skvělé bruslení, ale plzeňští ho dokázali zastavit.
Mertl. Patrik Demel. Chalupa. No, teď se tam málem litvínovští srazili a jsou z toho problémy. Kotouci bere Tomáš Mertl. Tady je Lukáš Kaňák. Lukáš Kaňák vypálí a dává gol! 43 vteřina 80 minutovou před koncem prodloužení. Lukáš Kaňák rozhoduje tenhle zápas. Nečekaný to střelec Lukáš Kaňák je hrdinou tohoto utkání a díky němu Plzeň bere bod navíc pro Lukáše Kaňáka. Je to třetí branka v letošním ročníku Tipsport Extraligy. Lukáš Kaňák to nakonec vzal na sebe a ta jeho rána byla gólová. No a ta bilance vzájemných zápasů v letošní sezóně se tedy vyrovnává. Dvě výhry má Litvínov, dvě výhry mají plzeňští Indiáni. Tak nakonec tenhle zápas muselo rozseknout až prodloužení a byl to Lukáš Kaňák, který je zapsán pod ten bod navíc pro plzeňské Indiány. Tak se pojďme podívat ještě jednou na všechny góly tohoto zápasu. A bylo jich 7. Lepší vstup do utkání měli domácí a byl to vstup parádní, protože Plzeň šla do vedení už ve druhé minutě, kdy se dokázal prosadit Filip Suchý, který navázal na ten předcházející zápas. Dva góly dal v O2 aréně na ledě pražské Sparty. A Filip Suchý také vyhlášený nejlepším hráčem tohoto utkání. Tady je ten jeho první gól, který padl už ve druhé minutě. Byla to jeho 10. branka v sezóně. Spoustu prostoru mu tam nechali litvínovští. Po téhle sražené střele, po tečované střele Jakuba Kindla, si Filip Suchý vzal kotouč, obkroužil Jakuba Neužila a zasunul ho do odkryté branky. Litvínov vyrovnal zásluhou Patrika Zdráhala ve 14. minutě, kdy využil přesilovku. Giorgio Estefan poslal ten kotouč přesně na čepel Patrika Zdráhala a bylo srovnáno na 1-1, byl to 17. gol Patrika Zdráhala, ale přesilovku využili i domácí Ludvík Blomstrand v 15. minutě, tedy o minutku později takhle parádně poslal kotouč pod horní tyčku. 20. gol Ludvíka Blomstranda letos v Tipsport Extralize. No ale pak přišel obrat ve skóre. Nejprve Giorgio Estefan takhle vymetl růžek branky Dominika Pavláta a i on zaznamenal 17. gol v sezóně. No a pak takhle Andrej Kudrna posunul na Jiřího Fronka a ten propálil Dominika Pavláta střelou mezi betony. No a ve 43. minutě tedy Litvínov šel poprvé v zápase do vedení. Ty dva góly Litvínova dělilo pouhých 25 sekund. Domácí to ale nevzdali, zkusili powerplay a v 59. minutě to fantasticky trefil Jan Schleiss. Zápas tedy dospěl do prodloužení a v něm rozhodl Lukáš Kaňák. V čase 64-16 skoroval Lukáš Kaňák svým třetím gólem v sezóně. Rozhodl o tom, že plzeňská Škodovka porazila na domácím ledě Litvínov 4-3. V zápase 53. kola. Tady si ještě můžete prohlédnout střelce tohoto utkání. No a Plzeň tedy srovnala bilanci s Litvínovem v letošní sezóně. Oba týmy mají po dvou vítězstvích. Jednou vyhráli v prodloužení, jednou v základní hrací době. Takže naprosto shodná bilance Plzně a Litvínova. Samozřejmě Litvínov se o jeden bod zase vzdálil Kladnu, které včera prohrálo ve Zlíně, ale určitě pomýšlel navíc. Takže pro Litvínov to možná určitě bude ztráta, protože vlastně minutu před koncem základní hrací doby Litvínov vedl a měl na dosah 3 body, ale na 3-bodové vítězství musí dál čekat. Od nás pro tuto chvíli všechno, děkujeme za pozornost, no a u dalších přímých přenosů z hokejové Tipsport Extraligy zase na shledanou. You see, it's
Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Tady vidíme skvěle mířený pokus, který zapadl přesně pod víko. Nádherný hokejový moment. Kvalitní souhru nejen na ledě přeje Generali Česká pojišťovna. Bojovník se nevzdává ani v těch nejtěžších chvílích. Pojďte, kluci! Pojďte! Na bojovníky i mimo led. Tu správnou porci hokejové zábavy přináší partner správné výživy K. Jarmark. Kvalita od českých výrobců. Kaufland. Jízdu ve vašem stylu vám přiváží zcela nová Škoda Fabia. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Hokej je potřetí o kapku lepší. Pomáhejte také dětem s poruchami krvetvorby. Více informací najdete na webu okapkulepšihokej.cz. Sponzoři tohoto pořadu jsou Tipsport, Generali Česká pojišťovna, Pivo Radegast, Komerční banka, obchodní řetězec Kaufland, Škoda Auto, Bohemia Chips, Radio Impuls a Deník Sport.